Známý místa z filmů, který musíme uhodnout. To on se bych si tepnul, že bude třeba Indiana Jones. To je podle mě Mumie? Nějaký další Mumie? Mumie nebo Orient Express? Možná. Ne, tohle je 100% Indiana Jones. Je to Indiana Jones? Jo, já už vím. No, počkej, to asi bude. Ale kde to je, vole? Jako já bych se sem klidně podíval. Vypadá to tady hezky. Já mám takovou představu, že si myslím, kde to je, jo? To se ukáže, jo. Jak moc jsem buran, jakoby v tomhle tom. Já jsem totální buran, jako když jsem byl v Egyptě, já vůbec nevím, jako, kde to v Egyptě je. Jakoby... Já mám jako jistou představu, jako, která víš, nemusí být vůbec správná, samozřejmě. Víš, kde to je v Egyptě? Já jakoby ani nevím, jestli to je v Egyptě, Rady. To bylo první, já co taky myslím. Mě jako napadlo. Že by to mohl být Egypt, ale pak jsem si říkal, že to vlastně může být cokoliv jinýho. Takhle, já si myslím, že to Egypt nutně být nemusí, ale... Víš co, já to dám doprostřed Egypta a uvidíme, kde to uvidíme, je. Uvidíme, co se stane prostě. Já nehodláš se víc snažit. Je. Tak nic, ani mě neposlouchejte, hoši. Našli? Yeah. Jo, takže spíš nenašli. No. Ty už jsi to dal Tomáši, nebo ještě ne? No ne, já teď jdu dát ten svůj guess, co si myslím, že to je, jo. Tak počkej. Tak dej. Já ti... Jo, dobrý, no. Tak jste retardovaný, je to Jordánsko, dobrý, je to v pohodě. Jo, aha, ty jsi věděl, že to je Jordánsko. No, já jsem si od začátku myslel, že to je Jordánsko. Podvádí. Já jsem si od začátku myslel, že to je Egypt. Já jsem to taky myslel teda. Viděl jsem ho googlit. Aha, jasně. Nevadí, pojďme na další ani kolo. Ani nevíte, že to není v Egyptě, vole. Pojďme na další kolo. Burani, fakt. Okay. To je z jakýho filmu, vole. Tak to je jasný. Šifra mistra Leonarda, vole. Víš, z jakýho filmu, jako z Ratatouille, nebo? To má nemůže být Ratatouille, ne? To bylo jinak. Jsem to viděl teď před týdnem. Já vážu, z jakýho filmu to je? Já vůbec nevím. Jako je to Paříž, jako pravděpodobně, že jo? To může ano, jakože... Jako, ale... To může být, vole, Robert Langdon jako... tady jel, vole, na skútru, klidně tudy. To bude z Ratatouille, podle mě. Myslíš, jo? To bude z taxi, kámo. Myslíš? Rozhodně. Aha, jo, tak já už asi vím, od kterého to bude filmu. Z jakýho? No to vám neřeknu samozřejmě. Já myslím si, že bych se pak líp orientoval v Paříži, Tomáši, nebo... No, protože to místo, kde to je zároveň název toho filmu, víš, tak ono jakoby... No. To je pak těžký, jako. Aha. Fakt, jo. Kámo, mě fakt jako fascinuje, že... No, dobře. Jenže problém je, že nevím, kde to na té mapě je, no, to je jako jediný. Jako hledám to. Samozřejmě vtipný by bylo, kdybych při mojí poslední návštěv Paříže tady byl. Ty vole! Co, kde to je? Já jsem tady byl, aha. Jo, takže to je tam, kde nebyl jsem vevnitř, doufám. Jak jako? Nic, tam se pro kamaráda jen tak. Já jsem tam byl v tom Five Guys, podle toho jsem to poznal. Jo, tak Five Guys to by bylo v pohodě, no. Tak to je, tady jsem byl ve Five Guys. Ne, tady je Five Guys. A víš, kde to je na té mapě, nebo ne? Jo. Jo? Tak to je skvělý, no. Protože já to nevím. Já vím přesně, co to je za film. Tak to já teda nevím vůbec, co to je za film, abych řekl pravdu. Ale... To je... Ve skutečnosti nevím, kde to je. Kde to je, vole? To je podle mě to tady někde nahoře, ale já prostě... Dobrý, jsem 6 kiláků od toho teda. Jsem 1,1 kilometr. Okay, jo, až tady to je! Jo! Tak prosím vás, film byl Moulin Rouge, jo. Jo, ten film, tak to nevím, že se Moulin Rouge jmenuje nějaký film. No, to je muzikál, je Moulin Rouge a to místo... Jo, tak to je muzikál, no tak to je jasný, že... Ježišmarja, tak to není film. Tak to není film, Tomáši. Vole, teď je to známý jak svině, vole. Kámo, muzikály jsou wack. Kámo, to je, kdyby si řekl, nekoukám se na muzikály, okej. Okay. Nevím, co je to pomáda, kámo. To je pomáda. Já jsem neviděl pomádu, kámo, ani jednou. Ale znáš to, že to existuje ten film, ne? Přijde mi to strašně cringe. Absolutně. Jseš cringe, vole, jseš cringe. Dobrý, jdeme dál, kámo, prostě filmy, ve kterých se koukali zpívá. V prvním kanclu, vole, na pomádu, to je, co tady teď dělám. Tak, nevím, čo to mluvíš, tak jsem na co tady teď říkáš, ale rady přetáčel všechno to zpívání, vole. Zajímá to ten příběh, kámo. To je prostě, pro mě je pomáda na stejný úrovni jako High School Musical. No jo, takhle. No tady je samozřejmě blbý, že víme, z kterého to bude filmu asi, že jo? Ty to víš, z jakého to je filmu? Typnul bych si, že Lighthouse, ale nejsem jako odborník. Jako fakt? Já nevím, tak je to
lokace je Lighthouse, tak bych si tipnul, že ten film může být Lighthouse, ale samozřejmě nemusí. A on existuje film Lighthouse? Existuje film Lighthouse, teď ti to říkám. No a tak to já nevím, že existuje film Lighthouse. Se líbí se mi, že Honza dal jakoby mapu filmové lokace, ale neviděl žádný film. To je jako ideální. Kámo, to je, no to já právě vůbec netuším, kde to je. Jo, už to mám. Ty víš, kde to je, vole. Jo. Protože ty jako fakt víš, kde to je. Jo, jsem od toho 3 metry. Jdi do prd. Jak jako? Jak to? To Google, kámo, já jsem ho tady viděl, si to vygooglil. Kámo. Je to fakt easy, jakoby je to fakt easy, když se na to potom kouknete. Jak jako je to? Já vám poradím, jo? Je to v New Yorku. Kámo, proč bys tam to takhle řekl? No tak kámo, my to stejně nenajdeme, my máme 30 vteřin, vole. Rady, proč bys tam to ale takhle řekl? Aha. Ale je to fakt easy. Aha. Jo, 46 metrů. Jo. Tak kámo, dík. Proč bys nám to říkal takhle? Proč jsi nám to řekl, Rady? Proč jsem hodnej, vole. Proč jsi nám to řekl? Tomáši. Jsem od toho 6 metrů, vole, what the fuck. Proč jsi nám to řekl? Dobře, tak příště máme dobrou dítku. Hej, chápeš, že ta kompetitivní hra prostě mezi náma. Ale on je prostě dobrý, kamarád, jako prostě. On, víš co. A mně se líbí, že prostě se nám řekl, že to je v New Yorku a my jsme oba dva se zoomovali na úplně stejný bod. Tak kam jinam bys chtěl zoomovat, když je to na kraji Lighthouse, že jo? A je to z Lighthouseu nebo ne? Ty vole, to je podle mě z více filmů, to není jenom jako, že to je to. No. Aha, víš to. Dobrý, no, tak jo. No nic, tak další mapa, další kolo. Díky, Rady. Ty vole, tak. To by mě zajímalo, z kterého filmu tohle je. Není to... Kingsman? Bud Spencer, no. A Terence Hill. A ještě Gentleman možná. Možná. No to je jasný, že to je v Anglii, ale... Jako, nebo, ty krásu, zase mu takhle poradíš. Do not park on road or grass, car park near house. Dobře. To je... Super, dík. To je tam? Víš, ne? No, hele, já jsem tady jako byl, jo. Ale... Hezký, že... Jo, byl jsem tam, my jsme tady spali právě, víš, o 10 metrů vedle. To jsem projížděl, ne. To jsem projížděl s náhodou, když jsem jel, vole, do Brna, tak jsem tady projížděl. Je tady fakt hezký. Proč bydlíme v tak prostě vošklivém místě, když je na světě tolik hezkých míst? Kamo, ty bys se chtěl přestěhovat do Británie? To ne. Kam? No ty... V klidu, vole. Tak jako do Británie zrovna ne, ale tady to je hezká část Británie asi. Jakoby já vím, co to je, jo, ale... Water Spectacular Weekend in May. Kdyby to tak mělo být na mapě, to už je trošku problém. Ty víš, kde to je? Je tady přímo název toho místa. Aha. To není jako těžký. Chatsworth. No. Tak a teď kde je Chatsworth? Já bych potřeboval nějakou... Kdyby jsme byli v Americe, proto jen se mám rád Ameriku. Všude tam jsou dálnice a podle toho zjistíš prostě, kde seš. Vzeme cedule. Všude musíš jezdit autem. Tady? Nevíš, kde seš prostě. Tady je Chatsworth všude. Jakoby značky. Takže si jako nepomůžeš. Je tady fakt poměrně hezký, musím říct. Jo, aha! Aha! Tak to je až tady. Pěkně, Rady. Pěkně. Až u Sheffieldu. Já jsem tam viděl jenom Sheffield. Aha, dal vole. Jsem to tam. Jakože tam je silnice na Sheffield. Kam? Tak to jo. Tak to jo. Je přesně ta dálnice, kterou jsem hledal. Nevadí, hoši, poslední kolo. 5 z 5. Pojďme na to. Jo. Mhm. Aha. Tak já New vím, New York co... Ali Ptákov. Sám doma, vole. Nevole, to je Mišák Stuart Little. New York, vole, ale kde je zase? No, to je... Já nevím, jak moc hrotí ta hra, vole, teď tady ty body, ty metry. Protože teoreticky, když trefím, že jo, aspoň se do města, tak bych mohl vyhrát furt, ale... Bys mohl, samozřejmě. Ty vole, já fakt miluju prostě, vole, americký značení. No. Právě, vole, že tady úplně je jednoduchý, vole. Tady je roh, vole. Kde to jsem? Aha. West 141 Street a kamo, vole, ale to je právě 142 jakoby, Street. Vole, kamo, to je ale to je absolutně skvělý, vole.
má normální jména a půlka z toho má čísla, jo? Jakoby, tady je Karol, prezident, vole. A pak je tady najednou první, druhá, vole. Pak je tady Union a třetí, vole, najednou. Já Tomáši... To si to hodně dopočítáš, no. Ok, dobrý, já jsem přímo jakoby na tom rohu, já nevím, jakoby stačilo, stačí se to dopočítat prostě, to je fakt... Fakt, jo? Dopočítat co, vole? Kamo, New York má nejjednodušší řazení ulic, jako nikde jinde na světě nenajdeš tak jednoduše ulici jako v New Yorku, protože prostě jakoby je to podle čísel, je to West a East a číslo, a pak jenom prostě jdeš jako druhým směrem a dohledáš si ten zbytek. Jsem o to 80 metrů. 5000 bodů. Čau. The f... Já nevím, kámo. Tady jsem nikdy nebyl, tady v té části. Ale... Tak jsem rád, že jsem, vole, došel do 126. ulice a bylo to úplně někde jinde, vole. No, a to bylo vejš? Je to jedno, kámo, už. A to bylo vejš? Nepotřebuji víc bodů. Stačí mi to. Bohužel mi to nestačilo. Ty vole, no. Bohužel mě to nestačilo úplně. Ty vole, a ty se trefil za 4700 a je to vyřešený, vole. Ukaž, jak jste dal daleko. Poslední, Tomáši. Tak bych dal, víš co bych dal, jenom Only American Movies, kámo. Only American Movies, takže všechno v New Yorku prostě. Kámo, Tomáši, můžu tě zeptat. Kde jsi sakra byl? Ty jsi nebyl vůbec na Manhattanu. Kámo, byl jsem v New Yorku. V New Yorku. Jako ale... to, že jsem nebyl na Manhattanu, neznamená, že jsem nebyl v New Yorku, vole. Ale kámo, ty jsi to dal mezi Queens a Brooklyn. No, a co no. Jako? Tak ale, ty to bylo na Manhattanu, ten film. Já jsem viděl Stuarta Littla, když mi bylo 10, od té doby ne, vole. Já si akorát pamatuju, že měl vysílačku, vole, a jezdil na nějaký loďce, vole. V řece, vole, že ho ovládali, vole, na loďce a jezdil. To je jediné, co já si pamatuju, vole, o Stuartu Littlovi, vole. A že tam hrál Dr. House, vole, to je tak všechno. Tak jo, další lokace z filmu. Jasný, to je easy. To je z Bonda? Ne, to je z Inception. Aha. Ne, tohle to je z Taxi Taxi. To je z Inception, vole. To je z Taxi Taxi. Dobře, tak jo. Kávo, miluju Marseille. Inception v češtině, vole. Inception. No. Počátek! Jo, počátek. To je tak dementní dá. No je to dementní, no, ale vzpomněl jsem si. A začalo tam něco reálně, když to je počátek? Ty jsem film taky neviděl, viď? Mám ho na tom, na seznamu. Jo, já jsem rád, že mi to dá nalo... Aha, no, tak to je úžasný, to je úžasný. Okej, okay. Já teda asi vím. Jo, jsem... To hodí na loď, co? 42 metrů. Nějakou loď? O čem to mluvíš, Rady? Když si dáš dál, tak ti to hodí na loď. Aha. Nice. To je ideálno. A ty jako nevíš, kde to je. Vy jste to ještě ani jeden nedali. No já to hledám přesně, ne? Abych byl. No, no teď jo. Okay, no. He? He? Čekaj, to je nějaká blbost. To musí jít tady, ale... Ty vole, 40 metrů. To, že by to bylo tady. Madame Brasserie. Ne, vole, to je až tady. Jo, to je tady ten! Dal jsi na jiný most? Já jsem byl jinde, no. Tomáši... Jsem byl tady v průjezdu a ono to bylo tady na tom mostě, vole. Kdy to byl most? Kdy to... Ale na to ti seru, jestli to byl most, bylo to u vody, já jsem se vůbec nehejbal, já jsem se koukal, na kterou stranu je Eiffelovka. Ale důležitý je, že se prostě definovalo skóre na začátku, jo? Tomáši jakoby, třetí. O ten jeden bod. Tak jo, poušejte další kolo. Jdeme. Tak, jo, to je to by the way u metrostanice, která se jmenuje Pasy. Tohle je, to víme z tého filmu, to je prosím pěkně Temný hrad v Karpatech. Je to taky James Bond? To je jeho potra, Holmes, vole. Tenhle most byl v Harry Potterovi. Kámo, v šestce na začátku, vole. Ne. Jak praskne, když tam letějí ti... Kámo, proč tenhle ten člověk, který neviděl žádný filmy prostě... Kámo, já jsem viděl všechny filmy. Dej mi název filmu a já ti dám prostě jako zbytek. Co je zbytek? Tam nedaleko, to já jsem tady byl... Ale víte název toho mostu? No to nevím právě. Nevím jak jsem, ale vím kde to jakoby... Ale je snažím se dojet jakoby dopředu. Myslím, že to je tenhle most, ale nejsem si jistý. Jo, asi jo. Okej, okay. Plácnu. 16 metrů, pánové.
16 metrů. Měl jste dát na minutu. Vy prostě využíváte zbytečně moc času. Tam nemáte žádný stres v tom životě. Žádný. Nemluv. Žádný stres, potřebuješ trochu stresu prostě. Takže tohle je lokace z Harryho Pottera, mi chci říct. Jo. No, jako je, já... Prdele, já nevím, kde to je. Kolik máte času ještě? 15 vteřin, já budu úplně někde jinde, vole, já to nemůžu. Pojď. Doprčit ten most. Plácni ho tam. Plácni ho tam. Já budu úplně na retard... 72 metrů, dobrý. Já jsem úplně jinde. Tady, hezky. Jo, to je až tady! A Tomáš... Já jsem to nemohl najít, vole! Tomáš, teď tam vidíš v dálce Tower Bridge. Ale vole... A London Bridge. Já to vím jenom díky tomu, že tady jsem byl ve škole. Cože? Jo, tam je škola zatím rovnou. Aha. No, tady je City of London School, no, já jsem to, vole, nemohl najít. Tak já jo. Jsem totiž viděl tu katedrálu. Jakoby, když se koukal rovně, tak jsem viděl tu katedrálu, ale já jsem nemohl na mapě najít tu katedrálu, takže jsem jenom kliknul na nějaký random most, jo. Protože jsem to nemohl najít. Tomáš, prčit! Hamba. Hamba, prostě. Zní jako výmluvy. Zní to jako absolutní výmluvy. Pojďme na další kolo. Zatím to je poměrně vyrovnané. Protože... Zatím jsem fakt o moc nepřišel. Aha. Aha. Není tohle Back to the Future 3? Jo, je. Podle mě tady se točilo víc filmů, hele. Já si myslím, to že možný. Tohle je Back to the Future. Tady se nemáme kam hýbat, takže pokud nevíte, kde to je, tak jakoby ne. Je to vyřešený. Bych to někam prostě jako střelil a uvidíme. Tohle se to může být absolutně kdekoliv. A já vím, že v tom filmu se to asi řešilo, kde to bylo. Mě jde tady jenom o jednu věc, jo. Já bych to intuitivně dal úplně na jinou stranu státu. Ale tím, že se tady točí filmy. Tím, že se tady točí filmy. Takže si myslím, že to je někde jako... Tak si myslím, že to bude blízko k Hollywoodu. Takhle, jako, teď... že to je jako movie studio. Že to je prostě no, pro... No, právě. To a teď co z toho to je, že jo? Já bych spíš řekl, že to je jako někde, nějaká Kalifornie, nebo je. Hele, já to zkusím prostě. Ha! Co? Co? Taky máš jeden bod. Mini Hollywood Oasis? Jo, já jsem to měl v Kolorádu a pak říkám, hele, bude to blíž jakoby k Los Angeles, tak jsem to dal do Arizony. Prděl. A ono to je, vole... Kámo, Arizona by to, je tam nějaký bistro Arizona, nevím, kde by to bylo jinak původně. No. Jo, tak asi by to bylo v Arizoně. Jsem rád, že ztrácím 8 bodů, no, na vás, to je... Tak jo. To budu já teď. Tak jo, no, dobrý. Tak jo, tak jdeme na další kolo. Jo. Tak to nevím. To je vestičkomá středisková. To poznám. To je vestičkomá středisková, jo, to bude. Aha. Jestli to je nalevo, vole, nebo napravo. No. To je přesně jako ta otázka, Tomáši. Jo, aha! Už je to taky došlo, jo? Nebo? Aha. Ale počkej, kde je tohle ta věc? Jsi to našel? Asi jo. Možná. Tak ten nevím, jestli budu přímo na tom. Ten nás Tomáš asi doťukne. Kámo, tady bude rozdíl zase 89 metrů, no. Ale tady bude rozdíl 2 body, vole, že jo? Kde to je? Já tady doprčit. To je Greenwich, vole. No, já jsem nevěděl, jak moc daleko vpravo to je. No, tak ale čum ten rozdíl bodů, jo. Já mám 5000 a vy máte, vole. No, počkej, ty vole. Hele, já už jsem předehnal Honzu, ale. Ty vole, jsme o dva. Ona jsem předehnal Honzu. Předehnal o pár bodíků. No, a sradím jsem o dva, kámo, rozdíl. To není dobrý. No, to stačí, vole, najít. Ale poslední lokace, hoši, teď nebo nikdy. Já jsem si myslel, že to je víc doleva, ne? Víc doprava ten Greenwich. Kámo, ten dům vpravo, ta betonová kostka. Krásný, no. To je fakt ale hezký. To se mi líbí. Ale uvažuju, co to bylo za film. Jako místo bych si tipnul. To asi vím, ale... Ale co to je za film? Tam googlíš, Rady, vole. Rady googlí? Mhm.
Googlim. Počkej, fakt? Jdeme ho googlit, kámo. Ne, odpovídám na zprávu. Jo, jasně, odpovídám jo, na jasně, zprávu, kámo. Vole. Jsem slyšel, jak mu to tady cvaká, vole. Ty vole, kámo, já vůbec nevím, co to je. Třeba nejsou názvy ulic do prd... Já přemýšlím, kámo. Už názvy ulic tam jakoby jsou, jo, ale... Ale co ti to řekne, viď? Právě, neřekla mi to vůbec. To je jenom to je směr, to, není, to, co vidíš, tak není... No, tak to mi taky nepomohlo. Jakoby, a ono, dojedeš dolů a název ulice tam bude, jakoby, ale... No, co ti to řekne, co no? Ti to řekne, vole? No. Tady je Voler a Central, tak jestli jakoby, si to odpočítáš zase jako v New Yorku, tak jsem s tím v pohodě úplně. No, jakoby, teď na tom pracuju. Ale no, nevím, nevím, či to někde to je. To ani nepoznám jako... Okej. Okay. 1,6 kilometrů. Aaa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 a
Let's go! Kámo, on to znovu vyhrál. Kámo, on to znovu vyhrál. Tak jsem rád, že se hned na začátku jakoby rozdělilo to skore. Kámo, Greenwich mě zachránil. A tady je Buena Vista. Já jsem byl k autobusu, který jel na 14. Takže jsem byl dole. Ale to byla asi finální stanice. Co se tam natáčelo? No, vůbec nevím. Jako napadá mě, v San Francisku se měly odehrávat čarodějky, ale nemyslím si, že by to není tady ten barák. Já prostě bohužel jsem tady tím videem potvrdil, že jsem kulturní buran. Je to tak, no. Je to tak. Tak dík a zas někdy. Čau.